Vítám vás u dalšího videa. Opět je to video, který budu dělat vlastně, nebo který následuje po bažance, který jsem vlastně vytvořil jenom během 5 minut, co jsem odešel od té bažanky. Našel jsem tady takovou krásnou kytičku, jmenuje se Orsay jarní. Bohužel už malinko odkvétá, takže jenom takhle pro zajímavost. Jo, jsou to krásný žlutý kvítky, hlavně takhle potom, nebo potom hlavně na tom jaře, že jo, to krásně oživí tu přírodu, no. Mně jsou ještě některý hodně zavitý a některý už dokonce jakoby odkvejtají, takže možná to asi neukážu. No, ale vidíte všude ty listy, ty kvítky. K té Orsay bych řekl asi tolik, že ty listy se mohou používat do nějakých těch jarních salátů. Jo, je to normálně jedlý, ale pozor, jenom do té doby, než to začne kvést. Jo. Jakmile to začne kvést, tak se vlastně rostlinka stává jedovatou. A je to taková ochrana proti zajícům a senkám, prostě proti bíložravcům, aby ta Orsay mohla přežít. Jo. Takže z kraje prostě se tohle to nechá všechno jíst. Jo. Nicméně, jakmile to dostane toto stádium, že už prostě kvete, jo, tak to už prostě je pozdě a to už se stává jedovatou. Není to nic, co by prostě jako asi člověka zabilo, ale nikomu nedoporučuju to zkoušet. Jo, takže tohle je jenom taková vsuvka a pro dnešek si myslím, že už určitě dost a půjdu teď zase k domovu. Takže koukněte na tuhle tu lokalitu, jo, kde ty kytičky všechny rostou. Je to tady moc krásný, prostě potůček, listnatý lesy, což nemůžete tady vidět ani jednoho kůrovce, jo, protože co by tady dělal v listnatým lese, jo, na rozdíl od nějakých smrkových monokultur, jo, to by byl pořád sám pro sebe, jo, jak prostě lesníci a prostě hospodaří v našich lesích, jo. To je prostě děsběs, jo. No ale na to jsme my obyčejní lidi fakt prostě krátký, no. Jo, koukněte, jak to tady krásně vypadá, když se to neudržuje, jo. Žádný chodník, jo. Prostě kam ten strom spadne, tam spadne, jo. Poslouží jako živiny dalším rostlinám, no. Tady ta Orsay je se krásně vidět, jo. Je to prostě nádhera, no. Taková kytička, prostě úplně hezky srdce zaplesá, no. Tadyhle i vidět, že nad potokem roste kapradina, jo, teď je suchá, že jo, takže ona se až zelená, krásně to bude padat do té vody, vlastně nádhera. No. Tak samozřejmě lokality, kde ty rostlinky natáčím, vám říkat nebudu, to určitě každý pochopí, ale myslím si, že to k tomu, abyste se o těch rostlinkách něco dozvěděli, není zapotřebí. Takže opravdu prozatím se loučím a zase se budu těšit u dalšího videa.